Vážení a milí posluchači, vítám vás při poslechu vysílání studia Berlín Svobodného rádia. Dneska trošku se zpožděním, ale nevadí, zkusíme dohnat, co se dohnat dá, jak se říká. Po Skypeu zdravím i Jirku Froňka. Jirko, ahoj, slyšíme se? Ahoj, slyšíme. Tak, výborně, slyšíme se. Zkusíme to vysílání dneska udělat tak, aby se nám tam vešly alespoň nějaké zprávy a samozřejmě hlavním tématem je opět energetická krize a dodávky plynu. Pro vás je od 20. hodiny a 15. minuty, možná to trošku upravíme, připravené i telefonní číslo 608 065 958. Minulý pátek byla obrovská, ale opravdu obrovská vlna dotazů, SMSek a také telefonátů, takže dnes vás o ně taktéž nepřipravíme. No a abych to nezdržoval, tak půjdeme hned k důležitým tématům, alespoň něco z těch zpráv. V Polsku má vzniknout další americká základna. Biden oznámil, že do Evropy budou vyslány další americké jednotky. V Evropě mají být počty amerických vojáků navýšeny. V Polsku bude zřízeno velitelství amerického 5. sboru. Další brigáda má jet do Rumunska. Více amerických vojáků má být také umístěno v pobaltských státech. Summit NATO v Madridu se vyznačuje plány na přezbrojení a rozšíření. Turecko ustupuje a umožňuje Švédsku a Finsku vstoupit do NATO. Generální tajemník NATO Stoltenberg oznámil, že síly rychlé reakce NATO budou navýšeny ze 40 tisíc na 300 tisíc mužů. A americký prezident Joe Biden řekl, že rozšíří přítomnost amerických jednotek v Evropě. USA by měly v Evropě získat další centrálu. Velitelství 5. amerického sboru má být zřízeno v Polsku, jak uvádí zpráva německého deníku Welt. Další brigáda má být umístěna v Rumunsku. Přítomnost amerických vojáků má být rovněž rozšířena v pobaltských státech. No a Evropa je natoizována v reakci na Putinovu politiku, řekl doslova Biden. No a Jirka má k tomu takový zajímavý dodatek týkající, který přichází z České republiky. Jirko, dávám ti slovo. Velice zajímavý. Já jsem se teda díval na Facebooku na zeď a najednou na mě vyskočila prostě jakási Markéta Pekarová. Jo. A je tam krásný takový obrázek, je tam hvězdička na to, je tam napsáno, že Finsko a Švédsko brzy v NATO. Tenhle plakátek je zadavatelem a zpracovatelem TOP 09. Jo, a strašně se jakoby veselí. Paní Pekarová Adamová říká, že spolu budeme silnější. Jo, což by bylo možná hezký, ale bylo by fajn, kdyby aspoň dodala teda za jakou hodnotu tomuhle spojení vlastně dochází, jo? Za jakou cenu Erdogan, řekněme, povolil. Takže teď vlastně pro lidi, kteří to netuší, protože samozřejmě paní Pekarová se tím chlubit nebude, takže za oplátku na to, že za to, že Turecko teda povolí, tak sepsali společný memorandum s Tureckem, kde se obě severské země zavázaly v úzovkách k neochvějné solidaritě a spolupráci v boji proti terorismu ve všech jeho formách a projevech. Slíbili také, že se zřeknou kurdské strany pracujících a dokonce se dohodli, že zruší své zbrojní embargo proti Turecku a zakročí proti financování Kurdů. Dále teda přislíbili, že vyřeší kurdskou otázku
Tudíž vyřeší všechny turecké žádosti o vydání a deportaci kurdských aktivistů a změní zákony tak, aby usnadnili vydávání osob podezřelých z terorismu. Jo? A na oplátku Turecko podpořilo jejich vstup do aliance. V zákulisí samozřejmě tam byla ještě Amerika, která teda se moc jako extra neprojevovala, ale za to, že teda Turecko povolilo, tak pravděpodobně jim dodají teda nový F-16, tak jak jako Erdogan požadoval. Jo, nicméně, když se vrátím k té paní Pekarové, tak jejíma slovama jako můžu říct, že to je nehorázný chucpe, jak jednou teda komentovala Andreje Babiše při tom nějakým projevu v televizi, protože ona asi historii zas až tolik nezná, ale když si uvědomíme, že v podstatě severský země, který prostě si hrajou nebo dělají takový prim, že ochraňují všechny ty politické vězně a uprchlíky a všem jakoby strašně pomáhají a samozřejmě ta menšina těch Kurdů v tom Turecku má mít práva, jo, a tak dále, tak oni se vlastně tohodle zřekli pro účast v NATO. Jo, což mě samozřejmě trošku a vlastně i každýho, kdo trošku má historický přehled a dokáže přemýšlet v určitých souvislostech, tak ho to teď vrátí do roku 1938. Konkrétně pak k půlnoci 29. a 30. září, kdy se sešla, nebo zástupci se sešli Velký Británie, Francie, Německa a Itálie. A určitě si tam dohodli takovou jakoby věc, že 10. října téhož roku postoupí Československo pohraniční území území jako obývané Němci Německu. Jo, tak v podstatě jakoby v týhletý nebo v těchto souvislostech to absolutně jakoby navazuje taky na sebe. Jo, zase prostě někdo někoho zradil pro v úzovkách vyšší princip, jo? Nebo vyšší zájem, nebo nevím, jak bych to úplně popsal, ale oni prostě hodili všechny Kurdy, který tam Turecko úspěšně plynovalo po tisících, jo? Tak prostě hodili přes palubu. Jo? Řekli si, hele, tyjo, to na to je důležitý, hele, zapomeneme na to, jo? Tak úplně takhle vlastně se to stalo v roce 1938. Jo? Všichni zapomněli na Československo. Jednalo se o Československu, v podstatě bez Československa, no a co? Návrh. Mnichovská dohoda, jo? A to byl vlastně výsledek toho jednání a tady vlastně výsledek je tohleto podobné memorandum, no. Takže to jenom tak na okraj. Tak díky za tenhle ten komentář, to až zase nám někdo bude psát, že říkáme jenom A neřekneme to B. Tak než se dostaneme k energetice, tak ještě jednu zprávu na téma, které samozřejmě rozhýbalo a my jsme to zde v rádiu říkali už poslední takový dobrý dva měsíce, které rozhýbalo veřejný prostor a rozhýbali ho opět média. No a tím je ta strašná pandemie. Německý minister zdravotnictví totiž nyní plánuje pandemii jako trvalý stav a česká vláda ta nezůstává rozhodně pozadu. Německý minister Lauterbach volá po pandemickém radaru. Spolkový minister zdravotnictví Karl Lauterbach prozrazuje svá přání. Pandemii v Německu jako trvalý stav. V České republice se pár dní poté, co Lauterbach v Německu vyhlásil opět pandemii, rozjela další mediální bouře strachu. Není proto divu, že takzvaná letní koronavirová vlna dorazila z Německa do České republiky.
Nápad to není špatný, ani to však není nic zcela nového. Nemocnice v Německu by měly rychleji odesílat údaje odpovědným úřadům, například aktuální obsazenost lůžek. Zdravotní úřady by měly určit míru infekce a očkování a také tyto údaje posílat odpovědným úřadům. Alespoň to požaduje spolkový ministr zdravotnictví po více než 2 letech koronavirových opatření. A to přesto, že naprosto zmatená datová situace byla od začátku pandemie opakovaně kritizována. Úřady odeslaly svá data příliš pozdě, nebo neposkytly data požadovaná institutem Roberta Kocha, nemluvě o tom, že o víkendech neposílali vůbec nic. Ale možná virus potřebuje odpočinkové dny v týdnu. Na přítomnost viru by měla být v budoucnu také vyšetřena odpadní voda. Z toho lze podle Lauterbacha vyvodit závěry o průběhu infekce. Zvláštní. Právě to vláda opakovaně vehementně celou dobu popírá. No a v neposlední řadě by měly být v budoucnu ve všech domovech pro seniory medici. A teďkon hádejte, kdo ještě. Nově i očkovací úředník. Pravděpodobně člen místního politického sdružení německých sociálních demokratů, kteří jsou nyní v Německu u moci. Lauterbach tomu všemu říká pandemický radar. Pandemický radar. Proč ne koronaradar nebo COVID-19 radar? Protože Karl Lauterbach už nemyslí na koronu nebo různé varianty, ale na budoucnost. Budoucnost se zcela novými, ještě smrtelnějšími viry a skutečnou pandemií. Do té doby německý minister zdravotnictví Lauterbach vymyslí další slova, jako vlnolamové lockdowny, v němčině je to Wellenbrecher lockdown, nebo pandemický radar, v němčině pandemie radar. No a jak se již poslední 2 roky stalo pravidlem, česká vláda a zejména ministerstvo zdravotnictví zcela odkázané na institut Roberta Kocha, tato pandemická vylepšení opět s velkou slávou přijme tak, jako přijala letní pandemickou vlnu. Jirko, je velice zajímavé, že když se v Německu rozjede strašná pandémie, tak se vždycky rozjede i v České republice. Ale v okolních státech ne. No takhle je to ze všem, že jo? My jsme prostě provázaný, my jsme nějaká prodloužená popeční šňůra, prostě německá asi očividně. No, já si nepamatuju, který to byl ekonom, ale ten, tuším, že to bylo minulý rok, v televizi na Nově, tuším to bylo, prohlásil, že ekonomicky jsme 17. spolkovou zemí Německa. No a já bych k tomu jenom dodal, že nejenom zjevně ekonomicky. Tak. Ale trošku jsme jakoby tou 17. podřadnější zemí, jo? No. Třeba taky jakoby srovnat, že jo, příjem, zaměstnání a tak dále, že jo, náklady na potraviny třeba, které jsou eventuálně srovnatelné, ale ty příjmy jsou absolutně diametrálně odlišný, že jo, jo? Takže jsme taková chučí spodina, no, trošku 17. spodina, no. No. Tak a teď se dostaneme k dnešnímu tématu a tím je energetická krize a šílenosti německé a české vlády. Začneme opět Německem. Sprchovat se studenou vodou a šetřit elektřinou. Energetická krize. Německý ministr průmyslu Habeck ze strany zelených i český premiér Fiala hovoří o extrémním šoku, no a obvinují Putina. Nyní přišel čas, kdy se ukazuje, že ani německý ministr hospodářství Robert Habeck a už vůbec ne český premiér Fiala již nejsou schopni od sebe oddělit příčinu a následek. Kdo je zodpovědný za energetickou transformaci? Zastavení jaderné energie v Německu, zastavení plynovodu Nord Stream 2 a v případě i českého premiéra Fialy za sankce.
Je to extrémní šok, jehož břemeno je třeba nést. Tak toto řekl ministr energetiky a hospodářství Robert Habeck, o čemž informoval server T Online a Spiegel Online. Habeck i Fiala vyzývají občany, aby šetřili energii. Sám Habeck by se podle jeho slov sprchoval jen kratší dobu a šetřil elektřinou všude v domácnosti. Největší potíže přitom předpovídá německá federální síťová agentura, nebo tedy spolková síťová agentura. Selhání německé vlády je naprosto evidentní, stejně tak jako té české. Ministr Habeck ale uhýbá a obvinuje Putina, stejně jako Fiala. Nyní přišel čas, kdy se ukazuje, že Robert Habeck již není schopen, jak jsem říkal, oddělit příčinu a následek. No a stejná situace je i u českého premiéra Fialy, který nemá na energetickou krizi žádné řešení. Kdo zahájil sankce? Německo společně s Evropskou unií nebo Rusko? Kdo zajistil, že nebude spuštěn plynovod Nord Stream 2? Byla to Scholzova německá vláda nebo ruská vláda a Gazprom? Nyní jsou dodávky plynu do Německa omezovány, protože Nord Stream 1 je mimo provoz kvůli chybějícím technickým opravám, které nelze kvůli sankcím provést. Ty opravy se týkají těch turbín, které zůstaly, jenom připomínám, viset v Kanadě. Jsou to turbíny od německé firmy Siemens. No a Kanada ho kvůli sankcím nechce poslat zpátky. Ministr zelené energie Habeck musel vyhlásit druhý stupeň plynárenského nouzového plánu, a to stupeň pohotovosti. No koho obvinuje? No přece Putina. Bylo by Německo ve stejné situaci, kdyby se nerozhodlo tak unáhleně vyřadit uhlí a jadernou energetiku. A tady opět připomínám, že Němci tento rok vypli 3 jaderné elektrárny a 3 jaderné elektrárny se ještě vypnout chystají. Bylo by Německo ve stejné situaci, kdyby tak zbrkle nemluvilo o odpoutání se od ruských zdrojů, kdyby se předčasně nemluvilo o sankcích. No a bylo by Německo ve stejné situaci, kdyby Scholz předčasně neoznámil konec Nord Streamu 2. Scholz a Habeck a jejich předchůdci jsou zodpovědní za tuto katastrofu. Musí za to nést následky. A vláda Petra Fialy taktéž, protože Česká republika je z drtivé většiny závislá na dodávkách plynu z Německa. A podotýkám ruského plynu z Německa. A Fialova vláda namísto toho, aby se snažila německé straně oponovat v omezování dodávek plynu přes plynovody Nord Stream 1 a 2, přilévá ještě více oleje do ohně. Bez toho, aniž by měla připravenou adekvátní alternativu. Tak, asi jsem tady neřekl nic nového. Každopádně smyslem článku je upozornit posluchače na skutečnost, že plyn nebude a s energií to bude opravdu špatné. Jirko, jestli k tomu chceš něco říct? No, určitě, já to můžu potvrdit. Já sice budu tady trošku štrachat papírama, jo, takže se nelekejte. Jo. Nicméně, co se mi stalo? Včera mi přišlo vyúčtování za plyn. V takových prostorech neobydlených, prostě nebytový prostory, jo, tak je plynový kotel a tím se v podstatě tyhle ty prostory o velikosti, já nevím, 2+1, tak se vytápí, jo, a k mýmu překvapení, tak i přes veškerý zálohy, který jsem zaplatil, jo, platil jsem úplně stejně jako v minulém roce, nic se nezměnilo, vše je naprosto stejný, tak mi přišel nedoplatek 11,5 tisíce. Jo, tak mě to trošku rozčílilo, tak podíval jsem se teda jakoby na to podrobné vyúčtování, jo, je to za období říjen 21 až 6. měsíc
22, jo, aby jsme si rozuměli, že se to netýká pouze teď jakoby poslední doby, ale že samozřejmě ty ceny těch energií tak rostou už delší čas, jo. Bavili jsme se o tom už i v minulém roce samozřejmě. Nicméně, projel jsem si to vyúčtování, zároveň to srovnal se smlouvou. Zjistil jsem pár jakoby věcí, které by se daly označit jako podvod. Třeba mě tady účtujou korunu 52 bez DPH za kWh, jo, ale dle ceníku, který je jakoby v rámci smlouvy, tak mám uvedenou cenu 0,97 koruny. To znamená, že mám zvýšení o 50% na ceně za za jednu kilowatthodinu, jo, což samozřejmě těch je jakoby spoustu, těch jsou tisíce těch kilowatthodin, který kdo protopí, jo, a což mě jako zarazilo, říkám si, to je nějaký divný, jak to, že jako mám o 50% vyšší jako cenu, jo, za kilowatthodinu na plynu. No a pak takhle si projíždím ten ceník a koukám a tady malejma písmenkama je tady napsáno, uvedená celková konečná cena je pouze orientační. Takže já jsem uzavřel smlouvu, kde jsem měl jasně danou cenu 0,98 koruny za kilowatthodinu, jo? A myslel jsem si, že je všechno teda OK, v pohodě, jo. A pak tady na tomhle vyúčtování vidím, že oni mi počítají cenu koruna 50, což je opravdu o 50% jakoby zvýšení. Tak kde ten fix je? Takže jestli se někdo chlácholil a myslí si tím, že si uzavřel a zastropoval ceny, tak se hluboce mýlí. Ať si laskavě projde jakoby smlouvu, konkrétně třeba já mám tady u Innogy, abych jako tady neplácal něco na prázdno, tak ať se každý jakoby podívá do té své tabulky a samozřejmě to posoudí. Jo, další překvapení teda, který jsem řešil a je naprosto pro mě nepochopitelný, tak vlastně viděli jsme všichni ten projev, že jo, Péti, a samozřejmě on tam říkal, že tohleto zvýšení těch cen a všechny tyhle ty věci, takže bude lidem dotovat, jo, ale já jsem si vůbec ničeho nevšiml, tady není lautr nic o tom, že by stát nebo jo, vůbec jako dodavatel, distributor té energie, tak něco jakoby slevnil. Jo, je tady normálně 20% daň, kterou jakoby z toho musím odvést státu. Jo, je tady samozřejmě poplatek za všechny ty zelený nesmysly. Takže v podstatě on popřel všechno, co nasliboval v tom svým přihlouplým projevu, jak tam máchal těma ručičkama, nožičkama, jo, prostě komicky, karikatura prostě na člověka, úplně hnus, tak v podstatě vůbec nic z toho není pravda. A teď těm lidem bude chodit už zdražený vyúčtování a jestli jakoby to budou mít plus minus stejně jako já, tak budou nemile překvapený, že za ten půl rok zaplatí minimálně o 50% víc, než platili, jo. A to je jenom začátek. Jo? Tady se nebavíme o tom, co přijde teprve po zimě. To už nebude 50%, to už může být 100, 150, 200%. A pak jako k čemu nám bude nějaká sleva 10%, kterou jako by měl být kompenzovaná ta složka na obnovitelné zdroje? Teď je to nesmysl, jo, protože složka na obnovitelné zdroje u energií, třeba konkrétně myslím, že i u elektřiny, tak je pouhých 10%. Jo, takže stát místo toho, aby nějakým způsobem pomohl domácnostem, tak na ně hází bobek. Jo, tady Péťa, jo, v tom svým autistickém projevu slibuje nějaký slevy, ale ty jsou pouze jakoby
o ničem, prostě k ničemu, jo. On slibuje 10% slevu, ale vidíte, že já zaplatím tady o 50% víc, tak jako čemu mi taková sleva je? To je v podstatě úplně to stejný, když slevňovali, že jo, naftu a benzín, jo, o ten podíl té řepky. Já bych řekl, že naopak ještě ta nafta a benzín je dražší ještě předtím, než oni tu slevu udělali, jo, což je samozřejmě blbost. Stát, pokud by chtěl být aspoň trošku normální, tak samozřejmě tu 10% složku odmaže a taky to není, musíme si říct, taky to není jeho nápad, jako konkrétně Fialy, ale samozřejmě dohodla se Evropská unie na tom, že budou kompenzovat tuhle tu složku na obnovitelný zdroje. To není jako z Péťovo hlavy, jo, jestli by někdo náhodou mu jako takhle fandil, jo, tak samozřejmě bude zklamaný, není to z jeho hlavy, ale stát by mohl ještě udělat jednu věc a to je neúčtovat si DPH. Já tady jasně vidím, že na té částce tady je celková 21 763, jo, to včetně záloh, tak vlastně bez daně je to 18 000. A vidím, že vlastně DPHčko je tady 3700 korun. Jo, už jenom DPHčko. Jo, pak ještě ty biosložky, tohle, a dostal bych slevu, já nevím, plácnu 5000. Takže bych nedoplácel 11, ale doplácel bych 6. No. Sice to taky není žádná výhra, samozřejmě, ale je to aspoň částečná kompenzace. Jo, ale prostě byli jsme svědky pouze toho, že prostě Péťa tady mává nějakýma číslama, naprosto imaginárníma, neexistujícíma, nevím v podstatě, kde jinde, než půjčkou z Evropské unie by ty prachy vzal na to, jo, to by, a aby mi zvyšoval daně a DPHčka a další tyhle ty věci, aby mi jakoby z levý kapsy ty peníze tahal a do pravý mi je zase vracel a tvářil se, jak jako úspěšně mi ušetřil, no tak to jako děkuju, ale to nechci, takovouhle vládu, samozřejmě asociálů, která tam teď momentálně je, tak to si snad nikdo normální a nikdo soudný v dnešní době přát absolutně nemůže. Je to přesně tak, Jirko, jak říkáš, já taky jenom velice v krátkosti v bytě v Berlíně, který teda tam obývám, tak tam teďkon přišel nedoplatek 700 euro necelých a pozor, zvedly se tam zálohy, měsíční zálohy na plyn na 220 euro, to je nějakých 5500. Takže taková je realita a samozřejmě my, o čem se tady bavíme, tak to jsou zálohy nebo nedoplatky za vlastně minulý zúčtovací období. Za to jasně, zúčtovací období, který přijde teďkon, já si to nedokážu ani představit. Jo, takhle, v tom nebytovém prostoru, jo, abych jako se jenom temperuje, tam nikdo nežije, tam nebydlí, já bych se nedokázal představit tam bydlet, já bych tam asi chcípl, jo, s prominutím. Mm-hmm. A vem si, že tady za těch pár měsíců prostě tak i tak, včetně záloh, že jo, tak člověk zaplatí 21 tisíc. Ano. Jo, za nic. Jo, 3000, jo, minimálně měsíčně, že jo, no. Za nic, jo, a bydlet tam, no tak, to je strašný, nepředstavitelný. Tak a my se samozřejmě k tomu Péťovo výstupu, jak ty ho nazýváš, já to budu taky používat, tak k tomu Péťovo výstupu my se samozřejmě za chvilku dostaneme, ale my tu máme ještě jednu velice důležitou a velice zásadní záležitost týkající se právě energetiky. Protože v Německu za současné vlády postupuje takzvaná deindustrializace. V případě nedostatku plynu totiž budou v Německu některá odvětví uzavřena. Německý ministr hospodářství Robert Habeck pro německá média přiznal, že v případě nedostatku plynu budou některá průmyslová odvětví zcela uzavřena. Pokud se průmysl v Německu uzavře se i významná část průmyslu v České republice. Proč? Je to jasné, protože my jsme průmyslově a tím svým exportem činícím přes tuším 85% na německém průmyslu zcela závislí.
V zimě to bude určitě těsné. To přiznává Habeck pro německý mainstreamový deník Spiegel. Pokud nebude dostatek plynu, některá průmyslová odvětví, která plyn potřebují, by musela být uzavřena, dodává dále německý ministr hospodářství Habeck. Nedostatek energie a zejména zemního plynu přijde Německo i Českou republiku velmi draho. Ministr hospodářství Robert Habeck hovořil pro Spiegel o extrémním šoku, jehož břemeno je třeba nést. A tak se vyjádřil i pro servery T-Online, až tedy zmiňovaný Spiegel Online. Následky budou dramatické, připustil tedy Habeck. No a důsledky úspor plynu by byly následující, a já to teď vyjmenuju. Firmy by musely zastavit výrobu, propustit své pracovníky, zhroutily by se dodavatelské řetězce, lidé se zadluží, aby zaplatili účty za topení, lidé samozřejmě schudnou a zemi pohltí frustrace. Člověk si nevyhnutelně klade otázku, co se stane, když například německý BASF, to je firma v Ludwigshafenu, a podobné energeticky náročné průmyslové podniky budou muset ukončit svou výrobu a procesy. Tyto společnosti vyrábějí důležité základní produkty pro další zpracovatelský průmysl, od farmaceutického průmyslu až po automobilový průmysl. No a ten se samozřejmě díky těm montovnám, které po České republice máme rozesety, týká zejména České republiky. Šéfové Siemens, BASF a ocelářské skupiny Salzgitter našli před týdny jasná slova o tom, co by se stalo, kdyby v Německu došel zemní plyn. Německo podle nich bude jako průmyslová lokalita doslova zničena. A destrukce se tím pádem nevyhne ani České republice. Takže tady nejde jen o to, že si domácnosti například, nebo že tu hrozí riziko toho, že si domácnosti například nezatopí na plynu nebo neuvaří. Ale tady jde i o ten průmysl, o pracovní místa, o pekárny, které jedou na ten plyn. Tam se peče chleba, rohlíky, všechno. Prostě na plynu je obrovský průmysl závislý. A pokud ho nebude mít, tak dojde ke zhroucení. To je prostě nevyhnutelné. Jirko, jestli k tomu něco chceš, no, když se dostanu takovou, k Péťovi, no? Jenom takovou suvku. Já jsem si všiml, že oni už pomalu, konečně, to, co jako všichni už víme tady minimálně rok, dva, tak oni už konečně jako se trošku chytají za nos. A dneska teda jsem zachytil takovou zprávu. Nebyl to signál. Jedna sokolovská uhelná společnost, jo, protože to je prostě skupina, tak bude otvírat nově uhelný důl opět, jo, znovu oživovat, jo, takže oni vlastně, jak tady přerušili těžbu uhlí, ano, tak zase najednou prostě kvapně budou otvírat doly a začnou kutat, protože oni ví, že prostě je to jako špatný, jako hodně, hodně špatný, proto teď se snaží jako na poslední chvíli něco zachraňovat, jo, ale přece všichni vidíme, kam nás tenhle ten Green Deal a ta šílená liberální politika prostě dostala, jo. My jsme tady zahrabali všechny naše doly, uzavřeli v podstatě všechny ty různý teplárny a tohle to prostě na uhlí, všechno prostě narychlo předělávali na plyn, jo, s pompou a kladivem prostě rozšvihali všechny ty starý neekologický stroje, no a teď je budeme skánět, jo. To je jako, to je neuvěřitelný, kam jsme se to dostali a čeho jsme svědky, jo. Přitom je to tak naprosto jednoduchý, jo. Teď asi budeš mluvit možná o tom norském plynu, jo. Tak samozřejmě všichni víme, že není úplně až tak jako norskej, že jo. Jenom maximálně tak v vozovkách, jo. Protože v surový podobě tak je vždycky, nebo jo,
z 90% plácnů, tak je prostě ruský, jo, akorát je zdražený do takové míry, aby byl ideologicky čistý, jo, aby to byl jako neokupovaný plyn, jo, takže mě tohle přijde trošku úsměvný, jo, že oni se snaží zachraňovat situaci, ale jo, to je, jak se říká, jako jít s křížkem po funuse, protože ono už je na tohle to všechno pozdě. Jako teď jako z horníků, v podstatě kterých byly plný úřady práce, tak z nich udělali odborníky na ledas co jinýho. Jo, to je úplně jedno. Jo, prostě tamhle z horníka udělali, já nevím, kuchaře, tamhle z horníka automechanika, tamhle horník skončil v kanceláři. Jo, a oni tam pravděpodobně zůstanou, že jo, kdo by se vracel do nějaký takovýhle, řekněme, černý práce. Jo, takže nejsem si úplně jistý, třeba Péťan jako si skočí do posilovny a za 14 dní si vezme krumpáč, jo, a půjde tam kutat jako uhlí, no, prostě pro nás teda, jako, i když samozřejmě moc tomu nevěřím, jo. Tak, já tomu samozřejmě taky nevěřím, nicméně je zde ještě jedna zajímavá záležitost právě zase v Německu v souvislosti s tím Green Dealem a s tou jejich klimatickou politikou, protože Němci ne, že se připravují zprovoznit, ale oni už nyní zprovozňují uhelné elektrárny, ty čisté ekologické uhelné elektrárny, protože vědí, že tu energii mít prostě z jiných zdrojů nebudou. Tak, ale protože nám Péťa v tom jeho slavném projevu také objasnil, jaká má řešení, tak my si o nich teď trošku ještě něco povíme. A jedno z těch řešení byl právě je právě norský plyn. Zajímavé je, že norský plyn jako fyzicky jako takový do České republiky nikdy nepřitekl. Premiér Fiala chce národní energetiku v podstatě zachraňovat neexistujícím plynem. Premiér Petr Fiala ve svém projevu ze středy 22. června v jeho závěru uvedl vládní řešení a přípravy na podzimní a zimní energetickou krizi. Během několika dní od projevu Fialovo plány troskotají na vyjádření různých expertů. Česká republika se tak zřejmě v zimě dostane do velkých potíží, jak naznačuje situace v Německu, od kterého Česká republika ruský plyn odebírá. Jedním z fialových řešení je norský plyn, ke kterému se Česká republika jen tak snadno ale nedostane. Norského plynu je totiž málo. Pokryla by maximálně čtvrtinu tuzemské spotřeby. Ministerstvo průmyslu a obchodu tvrdí, že by plyn z Norska mohl v krátkodobém horizontu, a tady je důležité ten výraz krátkodobý horizont, nahradit v topné sezóně čtvrtinu tuzemské spotřeby. I když podle serveru překvapivě aktuálně.cz polostátní ČEZ nebo Pražská plynárenská patřící hlavnímu městu Praze s Nory o dodávkách plynu jednají, nemá případně norský plyn šanci pokrýt tuzemskou potřebu. Protože i kdyby veškerá dostupná kapacita norského plynu v řádu 2 miliard kubíků připadla České republice, neznamenala by žádný významný objem, jak potvrdil analytik ENA Jiří Gavor. No, o norský plyn je totiž také enormní zájem, tedy o ten fyzický. Kapacitu dodávek plynu, kterou chce Norsko navýšit, by České republice alespoň nějak pomohlo. Sice minimálně, ale alespoň nějak. Jenomže nejen analytik ENA Jiří Gavor pro aktuálně.cz pochybuje o tom, že by veškeré navýšené kapacity norského plynu připadly tuzemsku, tedy České republice. Stejné pochybnosti sdílí i energetický expert Vladimír Štěpán. Podle jeho vyjádření totiž logicky plyn
který by eventuálně mohl do České republiky být dovezen, zablokuje buď to Německo pro svoje vlastní potřeby, protože bude dále omezovat dodávky plynu z Ruska. No, anebo ten plyn z Ruska prostě nepoteče z důvodu, o kterých jsme mluvili. Tím pádem se do České republiky nedostane vůbec nic. No a jak jsem říkal, tak do České republiky nikdy nepřitekla ani kapka norského plynu. Jak vysvětluje energetický expert Štěpán, i když jsme papírově nakupovali norský plyn, fakticky nepřitekl do České republiky nikdy ani jeden kubík. Vždy se jednalo o plyn, jaké to překvapení, ruský. Ona totiž chybí infrastruktura a 3 miliardy kubíků norského plynu nikdy nebylo ani do České republiky možné dopravit. Norský plyn bychom mohli odebírat podle experta Štěpána nejdříve tak za 10 let. A to v případě, pokud by se dostavělo ono potřebné potrubí. To by ale vedlo přes Polsko, se kterým tedy teďkon také vláda Petra Fialy jedná, které by si mohlo stejně tak, jako Německo, vzít v případě nedostatku plyn pro sebe a do České republiky by se tak opět nic nedostalo. Takže technicky a teďkon to, jak to funguje s tím norským plynem. Jak se z ruského plynu stává plyn norský. Je to velice jednoduché. Cituji. Technicky lze norský plyn pro potřeby českých odběratelů zajistit zejména na bázi takzvaného swapu. Ten umožňuje obchodně v uvozovkách vyměnit norský plyn za ruský s jiným dovozcem, který odebírá minimálně stejné množství ruského plynu transportovaného přes Českou republiku. V případě plného ukončení dodávek z Ruska však tento mechanismus již nelze využít. Takto upozornil další expert jménem Kocůrek pro aktuálně.cz. Jak to bylo s norským plynem v minulosti? Tak to zase objasnil Andrej Babiš. Andrej Babiš totiž to v jeho vystoupení na ČT24 přímo promlouval k premiéru Fialovi a objasnil mu trošku historii dodávek norského plynu do České republiky. Samozřejmě, že se jednalo o ten norský plyn papírový, ale říkejme tedy norský. V roce 1997 vlastnila Česká republika státní firmu Transgas, který uzavřel smlouvu s Norskem na dodávky plynu v délce trvání 20 let. Když ODS v rámci smlouvy v roce 2002 souhlasila s ČSSD, aby Transgas prodala, tak tento kontrakt samozřejmě s firmou odešel. No a stát tak ztratil na tuto firmu i jakýkoliv vliv. Logicky. Takže to, co nám Péťa vyprávěl o norském plynu v tom jeho proslovu k národu, tak byly jednoduše a zkrátka pohádky, které nevyvrací ani Chytra, ani Froněk, ale vyvrací je experti působící v energetice. Tak Jirko? No ona to vyvrací je realita, až dostanou lidi jo, prostě vyúčtování za energie, tak budou koukat, jo. Já jenom teda bych chtěl doplnit takovou věc, přišel mi takový dotaz, jo. Proč je ta inflace jako tak, jako globálně, proč to není jenom jako místama, jo. Tak je to naprosto jednoduchý, protože plyn a ropa tak
chutná a smrdí úplně všude stejně na celém světě. A to je jakoby odpověď, jo? Vemte si jeden důležitý fakt. Proč v Americe roste inflace? Jo, je to z důvodu toho, že tam, já nevím, nechtějí dělat, nebo je tam hladomor? Ne, není to z toho důvodu. Jo, je to tak, protože se tam zdražil benzín. Jo, oni teď v podstatě byli zvyklí pouze na levnej benzín. Pro nás i jejich aktuální cena, což je $5 za galon, což je nějakých 1,25 eura za litr, nechci kecat, jestli je to něco přes 20 korun na naše, tak pro ně je to enormně drahý benzín. Oni platí v Americe 22 korun za litr benzínu. A pro ně je to drahý. Jim to zvedá neuvěřitelně prostě inflaci, že dokonce až Biden se prostě toho úplně lekl, jo, a začal prostě kontaktovat, že jo, Saudskou Arábii a požádal jí, aby pumpovala víc ropy. A co udělá Saudská Arábie? No samozřejmě nakoupí si tu ruskou, něco tam přitankuje tý svý, aby mohla říct ano, je to ta naše Saudská Arábie, no a tomu pitomcovi jí pošle, že jo. Takže Biden má splněno, má politický body, sehnal pro Ameriku více ropy, jo, ale už nikdo o jejím původu nemluví. A to je úplně to samý bledě modrý s tím plynem. Jo, v podstatě tady si každý překupník, jo, obyčejný jenom je bazarista, si skupuje tady ruský suroviny mimo oficiální trh a pak jako na oficiální trh to vydává za svý. Jo, a to je naprosto jednoduchý shrnutí jakoby tohodle problému. Jo, prostě opět se tady kapsujou vlády, jo, nikdo jiný. Jo, a prostě dobře, a překupníci, kteří jsou na ně napojení, protože horko těžko se stane, že přijde tady Froněk s chytrou, jo, skočí si letadlem do Ruska, že jo, řeknou, hele, Vladimíre, tady máš za ropu, on nám dá jakoby tanker, že jo, a my s ním poplujeme do Ameriky, no, tak nás potopí někde po cestě, jo, že samozřejmě nedoplujeme vůbec nikam, protože tyhle ty kontrakty jsou už předem domluvený, jsou už předem jakoby vládou schválený, jo, není to čistě nahodilá jako věc, jo, že by se tam objevil nějaký šmelinář, jo, a nějak by vydělal. Jo, tohle je samozřejmě, všechno je to provázaný, všechno je to plánovaný, všechno je to prostě do puntíku připravený. Jo, jenom prostě opravdu to chce pozorovat a trošku to vidět v těch souvislostech tak, jak jsou, jo, tak, jak se to děje prostě. Tak, je to přesně tak. Mimochodem, mezi jeden z dalších takových kroků Fialovo vlády bylo i vyjednávání s Katarem. V Kataru už byl před nima právě německý ministr zahraničí, pardon, německý ministr hospodářství Habeck, o kterým my tady mluvíme, a ten tam teda dost pohořel, protože si představoval, že Němci dostanou plyn, ten LNG plyn, za výhodnou cenu a že ho budou moct přeprodávat a vydělávat na něm, ale ouha, Arabové mu trošku víc klepli přes prsty, za prvý chtějí dlouhodobý kontrakt na 20 let, za druhé za cenu, kterou ani nechtěli sdělit, protože byla tak enormně vysoká, že to se asi veřejnost nemá dozvědět. No a za třetí hlavně dostali zákaz přeprodeje do dalších členských států Evropské unie. Takže nevím, jak tam Péťovo vyslanci pochodili, nicméně ani Katar není žádným východiskem, v tom krátkodobém horizontu rozhodně ne, stejně tak jako celá ta akce týkající se zkapalnělého LNG plynu, protože opět stojíme před zásadním problémem a to je nedostatek infrastruktury. Pokud se Fiala tady chvástá tím, že mají koupené nějaké podíly
na ten LNG terminál v Nizozemsku, tuším, že to tak, že to tak řekl, tak, tak to je sice hezký, nicméně ta kapacita je strašně malá. Poláci mají taky jenom jeden LNG terminál a hlavně toho zkapalnělého LNG terminálu je strašně málo, o tom nikdo nemluví. Ta, ta nabídka tohodle z toho dovezeného tankery, dovezeného plynu absolutně nemá šanci pokrýt poptávku a potřeby. Tak, a, Já jenom jednu věc, já jsem se dopustil, přiznávám se, desinformace, jak to nemám připravený, tak jsem si teď uvědomil, že 1,25 eura není 22 korun, nebo co jsem to říkal, ale 30 korun, jo, abych teda nekřivdil Američanům, že mají až tak levnej benzín na rozdíl od nás, jo, tak ho mají za neuvěřitelných 30 korun. A samozřejmě jsou z toho úplně na prášky, protože, jak se říká lidově, protože oni tam byli zvyklí za benzín za zhruba 6 korun za litr v přepočtu, duším. Jo, takže, takže tam ta inflace teda v těch Spojených státech amerických jede strašným způsobem, no a samozřejmě se to odráží i na Evropě. Tak, vážení a milí posluchači, Jirko, my tady máme sice 8 hodinu, ale začali jsme trošku později, takže já poprosím posluchače, aby neodcházeli od svých přijímačů. Dáme si jenom opravdu tak 4-5 minutek přestávku a pak se vrátíme a dáme prostor našim posluchačům, protože mě už tady zvonil telefon, máme tady SMSky, lidé nebo posluchače toto téma velice zajímá, tak ať mají i ten slíbený prostor. Takže za 5 minutek se tak vrátíme. Já myslím, že to bude stačit, Jirko. Rozhodně. Jo? Tak jo, výborně. Takže za pár minutek naslyšenou. Zatím. Tak, vážení a milí posluchači, přestávku jsem dneska zkrátil a jsme opět zpátky. Pardon, já jenom připomenu telefonní číslo do studia 608 065 958. Zeptám se jenom, jestli je tam Jirka Froněk na druhém konci. Jirko, slyšíme se? Tak, Jirka ještě z přestávky nedorazil, ale to nevadí. Já mezi tím, než se nám Jirka vrátí, tak jenom chci upozornit, dorazil. Jo, dorazil. Tak, tak dobrý. Tak, Jirko, půjdeme hned na ty dotazy, které nám tady chodí. A je jich tady opravdu hodně. Takže to vezmu postupně. Dobrý večer, měla bych dotaz, zda má význam investovat nyní do nějaké měny. A když tak, do jaké? Děkuji za odpověď. Vaše posluchačka JS. Tak, já na to odpovím jako první. Já jsem nad tímhle s tím přemýšlel taky. Rozhodně investovat do dolaru a eura nebudu, ale mně přišlo, teda aspoň takový ty malý úspory, co mám, tak je investovat, no, koupit si za ně švýcarský frank. Nevím, jestli je to 100% jistota, ale myslím si, že lepší tohle než nic. Jirko? To asi jo, tak oni jsou jako jediný, téměř jediný, teda tak jsou neutrální. Já vím, že akorát hodně lidí vydělalo na rublu. Nevím teda, jak v dnešní situaci se dá obchodovat, já věřím, že asi jo, na nějakých těch portálech, kde se obchoduje i s kryptoměnama, tak věřím, že tohle to určitě jde, jo, ale jak jsme varovali před kryptoměnama, asi před dobrým rokem, jo, možná díl, tak vlastně dneska už vidíme, že kryptoměny v podstatě zkrachovaly, jo. Nebo ne zkrachovali úplně, ale prostě některý už kryptoměny zanikají, tudíž když zanikne kryptoměna, tak zanikne i vaše portfolio, takže přijdete o všechny vlastně vložený peníze, to je jedna věc. Já bych teda byl trošku obezřetnější před těma měnama, jo, rozhodně bych spíš investoval právě do energetické infrastruktury, popřípadě bych investoval do komodit, jako je pšenice, ropa a jo, plyn a tak dále, protože vidíme to, jo, prostě, že je obrovská poptávka
a ta nabídka zase není až tak velká díky těm sankcím. Jo. Samozřejmě, že to pak celý zase trošku opadne, až nastane ten vytoužený mír. Jo. Ale to samozřejmě je otázka, kdy. Jo. Ale pokud někdo chce jenom uchovat jakoby měnu, tak jedině prostě do takého, nevím, do zlata, do stříbra, jo, něco takového, kde to riziko je v podstatě jakoby minimální. Tak a jdeme hned na další dotaz. Dobrý večer, vážení pánové i všem posluchačům. Rád bych se zeptal na to, jak je na tom USA s plynovou soběstačností. Slyšel jsem, že nevalně. Hrozí nám, že nakoupí ruský plyn, který popovezou a vyklopí v západní Evropě mnohonásobně dráž? Díky za skvělé informace. Zdraví Michal z Prahy. Tak Jirko? Jo, Amerika není plynově soběstačná. Jo, v žádném případě. Jo, prostě dováží samozřejmě jo, ze středního východu. Jo, a jsou na něm závislí, protože jejich průmysl není, opět, jo, zase jejich průmysl není až tak jiný od toho evropského, takže oni tyhle ty suroviny potřebují stejně jako my. Jo, takže to je vlastně jakoby klíč asi ke všemu, jo, že Amerika samozřejmě buď to oficiálně s výjimkou, anebo neoficiálně mimo, si bude kupovat ten plyn od Ruska, stejně jako si kupuje ropu od Ruska, od Saúdské Arábie, že jo? Jo, tak asi takhle to funguje. Mm-hmm. Já jenom dodám, že Spojené státy americké mají oproti Evropě obrovskou výhodu. Oni totiž to nerostné suroviny importují zejména z Jižní Ameriky. A tam je právě, a to i plyn. Takže oni tak drastickým nedostatkem jako Evropa trpět rozhodně nebudou. Otázkou samozřejmě je, protože tam ta propaganda běží taktéž, stejně jako v Evropě, otázkou pouze zůstává, do jaký míry je ta propaganda pravdivá. Ale faktem skutečně zůstává, že jsou na tom, i když nemají vlastní plyn, oni mají ten frakovaný, ten předražený, co nám chtějí sem cpát těma tankerama, ale tahají to hlavně z Jižní Ameriky. Tak a máme tady první telefon, takže já ho přijmu. Dobrý večer, slyšíme se? Slyšíme, dobrý večer. Dobrý večer. Zajímavá debata a rád bych vám něco k vyúčtování plynu chtěl říct. Podívejte se na ten účet. Ano. A jsou tam tři zajímavé položky pro přepočet na kilowatt hodinu. A je to spalné teplo objemové, což je standardní číslo a to platí. A pak je objemový koeficient, s kterým si může pohrávat ten vyúčtující. A potom je korekce. Takže abyste si spočítali jednu kilowatt hodinu, kolik vás bude stát, je, že vynásobíte spalné teplo a objemový koeficient a připočítáte korekci a tím pronásobíte ty kubíky a dostanete vlastně tu cenu, kterou vám vlastně účtují. Největší problém je ten objemový koeficient. Já jsem na to přišel už v roce 2014, kdy jsem si porovnal účet sousedky, která byla úplně u někoho jiného, neměla stejného dodavatele a tam se ten objemový koeficient mění. To znamená, je to teda řádově halíře, ale jak známo, zelenáři říkali, že halířky dělají talířky, takže tam je ten problém, kdy se dá manipulovat s tou cenou za tu kilowatt hodinu. Zkuste se na to podívat a porovnat si to z účty třeba, já nevím, z roku 2019, 20 a dneska. A zajímavý je právě ten objemový koeficient po případě korekce spotřeby. Dobře. Tak jo. Dobře, tak děkujeme moc krát, protože tohle to já jsem teda vůbec nevěděl a teď víme, jak si můžeme spočítat ty účty.
No ale to tam máte na těch účtech. Hmm. Jo. Tak Jirko, ty účty máš u sebe, já teda mám německý, takže a nemám ho u sebe, ale ty se na to. Já se podívám, jestli v tom Německu je to tam taky takhle rozepsaný. Určitě. Hmm. Tak jo. Dobře, tak jo. Taky a děkujeme moc krát za zavolání. Mějte se pěkně, naslyšenou. Taky, naschledanou. Naschledanou. Tak, to byl velice zajímavý telefonát. Takhle můžou posluchači si vlastně zpětně propočítat. Takže... Rozhodně, oni tady jsou jakoby třeba nějaký položky, jakože platba za ostatní služby dodávky a tak dále, a to jsou jakoby tisíci korunový hodnoty, jo, takže něco na tom bude, jo. Oni asi ten plyn nemají až tak drahý, ale samozřejmě ty jejich různý korekce, úpravy a kde si, co si, tak nám to zdraží, jo. Takže i když třeba člověkovi chtějí zafixovat tu cenu, tak pak mu to zdraží právě tady v těch některých pohyblivých položkách, že jo, takže zaplatí furt jakoby prostě nějaký strop, který oni chtějí, a aby mohli jako společnost fungovat, jo, to, mm-hmm. to asi určitě to tak je, no. Tak a máme tady další teda zprávu. Samozřejmě, vážení posluchači, můžete psát a volat na číslo 608 065 958. Já jdu k té zprávě. Poděkování vám za vysvětlování chmurné dnešní situace. Jdu poslat příspěvek pro Svobodné rádio. Poděkování všem. Zdraví Michal 62. Tak my Michalovi, nebo já teda samozřejmě panu Michalovi děkuji. A mně je docela líto, že musím být poslem těch, řekněme, špatných zpráv, ale ono se nedá nic dělat, protože ta realita je prostě taková, jaká je. Mým účelem rozhodně není někoho demotivovat nebo štvát nebo rozčilovat, ale mým účelem je to, aby se lidi vždycky připravili na to, co má přijít, protože drtivá většina mých příspěvků tím, že pocházejí z Německa a pak se to následně odráží právě na České republice, tak tím účelem je to, aby se lidé třeba dokázali na určité věci připravit a byli s nimi minimálně obeznámeni. Tak, já myslím, že Jirka tento má tak asi nějak podobně, že Jirka? No já teď, jo, určitě, já tady teď věnuju těm papírům a je tady jakýsi objemový koeficient a ten je teda 0,97, tak nevím teda, jestli mi přilepšili nebo zhoršili, to nevím, to se budu muset jít jakoby na Inoji, ale co jsem chtěl říct, jo, tak jo, nejhorší je vlastně, co se nám teď momentálně děje, jo, tak někomu přijde nedoplatek třeba za plyn, že jo, a co se stane, no tak půjde na nějakou pobočku té firmy a začne hučet prostě do těch zaměstnanců, jo, že prostě v podstatě ten náš, jakoby, nechci říct úplně hněv, jo, ale prostě to naše rozrušení, tak v podstatě odnesou zaměstnanci, který za to nemůžou, jo, že myslím si, že my bychom měli totiž jako lidé prostě snažit se ten hněv, to znepokojení a prostě ten, jo, tu naštvanost, když budu slušnej, tak prostě ventilovat opravdu do těch politiků, jo, kteří opravdu za tohle to všechno můžou, jo, že v podstatě nevím, jo, teď jako mě to tak nějak jako napadlo, vyplynulo, jo, že prostě co já udělám, že jo, já půjdu na plynárny a budu to tam řešit, budu chtít vysvětlit, proč cena je jiná, než je ve smlouvě ujednaná a tak dále, to je úplně to samé, jako když se s někým domluvím, že mu prodám kolo za 20 tisíc a on si pro něj přijede a řeknu, no už nestojí 20, ale 30, protože prostě já chci, no, tak jako takhle úplně, jako by to není úplně fair a nemyslím si, že by to mělo takhle být. Mm-hmm. Tak určitě. Já se teďkon vrátím k jedný starší SMS-ce, protože Jirko a vážení posluchači, máme tady jednoho takového, řekněme, obdivovatele a nositele pravdy. A protože jsem to
tom pátečním vysílání nestih, tak já tu zprávu přečtu teďkon. A prosím vás, já ji přečtu tak, jaký tento tak, buď on nebo ona, nevím, protože se nepodepisuje, napsal. Tak jako přichází chřipka, tak přijde covid, to se ví, a to nemusím být doktor. Dále poraďte Fialovou, ať si půjčí od sílené Alci, ta je tupé jak rič. Jinak takový dva tupy rusky svatby, asi chtěl napsat šváby, je radost poslouchat. Jinak 12 vejce v drahé kapitalistické Belgie stojí presné 2,55 eur. Ale dementi z CZ vám ty blbosty zerou. Takže, samozřejmě za prvé, tak jako přichází chřipka, tak přijde covid. No tak to by jeden neřekl, když nám tady covid ve stejném poměru v podstatě nahradil právě chřipku. No, ale ty viry zůstaly pořád stejný, furt jsou to koronaviry. Takže to se ví, ano. A doktor být skutečně nemusíte. Dále poraďte Fialovou, ať si půjčí od šílené Alči. Ta je tupé jak rýč. Tak tomu to nerozumím. Jirko? No, taky bohužel jako nemůžu posoudit úplně. Jinak takový dva tupí ruský šváby je radost poslouchat. Tak to děkujeme, mně teda to udělalo radost, že mě jako tupého ruského švába mají v oblibě, co ty, Jirko? Já jsem teda trošku spíš jako internacionální šváb, ale především jakoby českej, jo, ano. Takže když by, tak prosím, jako od českýho švába, aspoň bude vědět, jako o kom se bavíme, že jo. Jo, jinak k tím vajíčkům, jo, mě to docela rozesmálo, protože mně přišla teda zpráva, my jsme tady jeden čas u nás v Karlových Varech brali prostě vajíčka od nějaký soukromý pěstitelky, jo, ona jako prostě nějakým způsobem chová tam slepice, je jí hodně, má hodně vajec, jo, a od ní mi přišla zpráva, že má bohužel jen jednu změnu, z důvodu zdražení všeho krmení jsme upravili cenu na 10 korun za kus. Mm-hmm. Aha, takže, jo, teď jsem to jakoby přečet, jo, částečně tu zprávu samozřejmě, kterou rozesílala ta chovatelka, takže, jako to, že vajíčka budou stát 10 korun, no, to asi jo, jako to, že pán si někde sežene nějaký pukavce, který procestovali v podstatě celý svět, jo, a neúspěšně je prodávali třeba, já nevím, že jo, v Anglii, ve Francii, tak a pak je poslali někam dál na východ, no tak ať se je koupí, jako to. A ještě, jako za, ještě jeho, zadotovaný je, EU, že? No, ale tak to je jeho jakoby volba. No, že, on tady to radši jakoby podpoří český chovatele a hold prostě si jakoby připlatí, protože má vlastní vejce a kvalitní, že jo? Jo. Tak, no. Já nevím, jestli tento posluchač má vlastní vejce, protože on o těch vejcích mi tady poslal už asi jeden, dva, tohle už je třetí SMSka od něj, která se týká vajec. Takže, no tak asi fixovaný, no. No, anebo nějaký frustrovaný, uvidíme. Nevíme. Ale jinak, co se týče ruských švábů, tak u mě jednoznačně, naprosto jednoznačně platí to, že upřednostňuju český lidi před čímkoliv jiným. Ať jsou to Arabové, ať jsou to Ukrajinci, ať je to kdokoliv jiný. Tuhletu takzvanou vynucovanou solidaritu a vynucovanou pomoc já beru pouze do té míry, pokud se to nedotkne, ať už ekonomicky, zdravotně, sociálně, občanů České republiky. Protože pomáhat by se mělo a vyjadřovat solidaritu by se mělo pouze do té míry, aby
to prostě nebylo ke škodě, aby to bylo vždycky jenom k užitku. A takhle já to prostě mám a takhle já to vnímám. A pokud se to tady panu Vajčkáři nelíbí, tak bohužel s tím nic ani on nenadělá a ani já s tím nic nenadělám, protože s tím nic nadělat ani nechci. Tečka. Tak a máme tady další zprávu. Zdravím vás, pánové. Včera na Kulturblogu říkali, že Irán a Argentína požádali o vstup do BRICS, čímž RF obejde EU a USA. Nemyslíte, že to může být záminka k napadení Iránu ze strany Velkého bratra? Super pořad, přeji hezký zbytek dne, Bedřich Příhoda. Tak, já taky děkuju panu Bedřichovi za SMSku a hned na to zareaguju, protože jsem dneska četl článek, co se týče Iránu, tak tam je teďkon obrovský pnutí mezi Iránem a, Jirko, zkus si typnout? Nevím, nenapadá mě. Bratr velkého bratra mezi Izraelem. Stát Izrael? No. Tak. A opravdu tam hrozí otevřený válečný konflikt. A to velmi drsný. Proto já budu o tom, pardon, připravovat článek, protože pokud my se tady bavíme a v podstatě jako politicky, mediálně prožíváme ten konflikt na Ukrajině, tak podle toho, co jsem v tom příspěvku, a bylo to z mainstreamu, teda zahraničního, četl, tak ta situace mezi Iránem a Izraelem je mnohem napjatější než to, co probíhá mezi Ruskem a Ukrajinou, protože tam už skutečně se naplno hovoří o atomovém arzenálu, o atomových bombách a tam už to není vůbec žádná sranda. Takže to ale si připravím až do příštího vysílání, protože jsem to dneska nestihl. Tak, Jirko, jestli ty by si k tomu něco chtěl říct nebo dodat? Zatím ne, děkuju. Dobře. Tak, my se vrátíme teda ještě k tomu, co se nám dneska nevešlo do zpráv, protože já jich tady ještě pár mám a jsou velice zajímavé. Zajímavé turbulence politické se dějou nyní ve Francii. Představte si, že Emmanuel Macron přijal Marine Le Pen k jednání v Elizejském paláci. Strana Rassemblement National je nyní přijímána jako politická síla, se kterou lze spolupracovat. To platí i pro vládu, tedy tu francouzskou. Z tohoto důvodu nyní francouzský prezident Emmanuel Macron pozval Marine Le Penovou k jednání do Elizejského paláce. Poté, co Marine Le Penové strana Rassemblement National zvýšila svůj počet hlasů ve francouzských parlamentních volbách desetinásobně, což je jak kdyby desetinásobně víc lidí volilo SPD, třeba tady u nás, a makronisté ztratili absolutní většinu, jsou zapotřebí nové formy spolupráce v zákonodárném sboru, aby se zabránilo zbytečným blokádám. No a tak se stalo, jak se stát muselo. Strana Rassemblement National je nyní přijímána jako politická síla, se kterou je třeba spolupracovat. To platí i pro vládu. Z tohoto důvodu nyní francouzský prezident, tedy jak jsem říkal, si k sobě Le Pen pozval. No a to ve Francii vytvořilo nový normál. Na rozdíl od Německa nebo České republiky jsou hlasy občanů brány vážně jako politický projev vůle a jsou zapojeny volené a zvolené strany.
Tak Jirko, co na to říkáš, že se tady najednou Macron začíná obracet na Marine Le Pen? No, on se totiž jakoby moc dlouho ani netěšil z toho prezidentského vítězství, protože zjistil, že zase na druhou stranu mu utíká prostě jakoby ta situace pod ním, jo. Mm-hmm. A myslím si, že my si z toho můžeme vzít trošku taky příklad a ponaučení a kandidovat hlavně v obcích a v krajích a nějakým způsobem prostě dobrou politikou oslovit občany a poté jakoby následující levely, jakože parlament, senát, jo, a nakonec třeba i prezidentský křeslo. Jo, to si myslím, že je správná cesta a on bohužel, i když se mu to nelíbí, jakože asi nelíbí, on by asi možná nejradši skopl ze schodů, že jo, v tom Elizejském paláci, tak má prostě smůlu, jo, musí se s tím smířit, protože opravdu nemůže jakoby v demokratickém zřízení vyhodit někoho z jednání, který mu dali občani mandát, prostě jenom z nějakého svého subjektivního důvodu. Jo. Možná v Čechách si to ještě tady ledas kdo dovolí, že třeba Česká televize, že jo, si třeba nepozve některý lidi, který prostě jí nějak, řekněme, nevoní a je jim úplně jedno, jakou podporu nebo jo, prostě jakou podporu mají. Jo, to je dost takový, řekněme, nedemokratický, jo, řekl bych naopak, spíš jako totalitní, jo, že i taková Česká televize si prostě vybírá hosty, který jako uzná za vhodný pozvat a který ne, a to je veřejnoprávní televize, což je opravdu řekl bych nebývalýho, jo, myslím si, že normálně v klasickém světě, jo, v reálném, tak nic takového jinde neexistuje, že to může být opravdu unikum pro Českou republiku. Mhm. Tak a přišly nám tady další SMSky, takže se vracíme zpátky k tématu. Energetika, dobrý večer, pánové. Fialový Tatarman Péťa se vymlouval, že z burzy nemůže ČES odejít ze zákona. Nevíte, co je na tom pravdy? Děkuji za odpověď. Hezký zbytek večera. Richard Moťák z Hradce Králové. Mm. Tak, Jirko? No, není na tom vůbec pravda žádná. Mm-hmm. Jo, neexistuje zákon, neexistuje dokonce ani směrnice, ani nařízení, ani žádný interní předpis, nic prostě neexistuje, co by nutilo ČES prodávat elektřinu v Lipsku na burze, jo. Oni to dělají z toho důvodu, že v rámci Evropské unie tak je volný pohyb zboží, jo, a někdo by se mohl třeba nazlobit, jo, třeba náš nějaký větší soused, řekněme Německo, tak samozřejmě, že nedodáváme elektřinu na Lipskou burzu a že ji spotřebováváme a že on si ji nemůže koupit od těch Čechů, který ji vyrobí za 20 halířů a pak sami idioti si ji kupujou za 8 korun. Hmm. Je to přesně tak? To je ten problém. Péťa se nebojí nás, nebojí se ČESu, nebojí se Lipský burzy, ale on se klepe z Německa, aby náhodou Německo nezačalo brečet. Jo? Kvůli tomu, že my, Češi, kteří tu elektřinu dokážeme vyrobit za pár halířů, ji tady prostě nemůžeme spotřebovávat. My ji musíme prodávat na Lipskou burzu. To, jo, a to je celý. Jo, je to jenom problém Péti. Subjektivní problém Péti, který je, teď se strašně omlouvám, ale je prostě posranej z Německa a z Evropské unie. A to je problém. Tak, já k tomu ještě doplním pár věcí. Co se týče ČESu, tak tam jsou i zahraniční akcionáři samozřejmě, mají tam velký podíly a ti zahraniční akcionáři a konec konců Péťa, on to v tom svém projevu řekl, tak mají svoje ekonomické zájmy a ty prostě mají přednost, teda aspoň pro asociálního Péťu. Další věc je ta, že řešení by tady bylo, pokud už chce někdo, respektive ČES, obchodovat přes burzu,
a to zejména přes tu uměle vytvořenou na odrbávání občanů České republiky, kvůli tomu taky ta Lipská burza vznikla, tak ať si tam obchodujou, ale pouze s přebytkama, protože my jako Česká republika máme nadbytek energie elektrický, my samozřejmě vyvážíme nebo vyvádíme ven elektřinu do Německa, do Rakouska, to každý určitě ví, a tedy ty přebytky nechť se obchodují na Lipské burze, ale ať vláda zastropí ceny energie, kterou my v podstatě v České republice bychom mohli mít téměř zadarmo, tak ať ty ceny zastropí. To udělat vláda může. No, takže, ale nechce, protože... Ale nechce. No, ale vem si jednu věc podstatnou, jo. Stát vlastní 70%. Jo, zbytek 30% jsou soukromí vlastníci. Tak, ať se těch 30% těch soukromých vlastníků zobchoduje, kde chce. Když my budeme mít dělení 70% a 30%, tak ty si přece se svýma 30% můžeš dělat, co chceš. Můžeš je vyhodit z okna, můžeš je, já nevím, spláchnout do záchodu, můžeš je prodat na Lipské burze. Jo, prostě. A o tom to je, jo. Péťa prostě jenom se vymlouvá. Ano. On se jenom vymlouvá. Nic víc, nic míň. Mm-hmm. Je to přesně tak. A máme tady další dotaz. Mohu se zeptat na kurz eura a české koruny. Připadá mi to jako zabetonované 25 korun a dolů to nejde. A to nám tvrdili, že to bude okolo 20 korun, až ho budeme přijímat. Díky, Michal 62. Tak, připadá vám to správně a je to skutečně realita. Protože já samozřejmě ty eura na české koruny měním neustále, takže ty pohyby vidím a už je to dobrý měsíc a něco, co se ten kurz zasekl kolem těch 25 korun. Takže není to žádný dojem, ale je to skutečně tak. Tak, další zprávy tady nemáme, ještě máme 20 minut, takže vážení a milí posluchači, klidně nám zavolejte, protože je prostor vyhrazený vám, 608 065 958 je číslo do studia. Můžete psát a můžete volat. Tak a já tady zmíním ještě jednu zajímavou zprávu, která se týká tedy globálního světa, protože protiruská aliance čelí velmi mocnému bloku. A před, já nevím, tak 2-3 dny dozadu úplně šíleli německý mainstreamový média. Summit G7 versus summit BRICS. Svět nikdy nebyl rozdělenější. Od konce studené války nebyl svět nikdy tak rozdělený, jako je tomu dnes. Dva současné megasummity G7 a BRICS to objasňují více než jasně. Protizápadní blok je mocnější než kdy předtím. Státy summitu G7, kam spadá Německo, Francie, Itálie, Japonsko, Kanada, Velká Británie a USA, zdůrazňují svou jednotu v postoji vůči Rusku, jak informuje německý deník Merkur. Zprávy mainstreamových médií vyvolávají dojem, že jde o globální konsenzus, tedy o globální shodu. No jo, jenomže to v žádném případě neplatí. Shodují se na tom takzvané západní státy v čele s USA. To znamená, že státy Evropské unie, anglicky mluvící země, a země východní Asie, které jsou spojenci USA, jsou sladěny. Ale většina států, a teď pozor, které představují většinu lidí a většinu povrchu této planety, má velmi odlišný názor. To se týká většiny zemí Latinské Ameriky, většiny zemí Afriky a většiny zemí Asie.
Nic nečiní kontrast k takzvanému západu jasnějším než aktuální setkání BRICS, jak informovala německá veřejnoprávní televize ARD ve svém zpravodajském pořadu Tagesschau. Vedoucí státy této koalice, jmenovitě Brazílie, Rusko, Indie, Čína a Jižní Afrika, odtud také název BRICS pochází, dali jasně najevo, že odmítají západní směrnice. Buď to přímo stojí za Ruskem, nebo alespoň odmítají uvalit na Rusko sankce. Čína a Rusko opět svůj odchod ze západu na summitu BRICS potvrdili, jak uvedla německá zpravodajská televize NTV, je stále jasnější, že se svět rozděluje, jak popsali Henry Kissinger a generální ředitel BlackRock Larry Fink. No a Stefan Aust to shrnul v rozhovoru pro německý mainstreamový deník Die Welt. Mnoho lidí v Německu věří, že většina zemí je ve válce na straně Ukrajiny. Pravda je ale úplně jiná. Protizápadní aliance je stále silnější. Politicky i ekonomicky. A rozšiřuje se po celém světě. Vznikající protizápadní blok je mocnější než kdy jindy. Tak, Jirko, jestli to chceš nějakým způsobem okomentovat? No mě uvízla jedna věc v hlavě, jo. Že vlastně, jak jsi říkal, že všichni jakoby žijou v domění, že většina světa bojuje proti Rusku, tak mě to vlastně úplně tak nějak připomnělo jako asi rok 1945, kdy většina, nebo 44 spíš, kdy většina Německa ještě jakoby věděla nebo myslela si, že vyhrájou válku, jo, nebo že vyhrávají válku úspěšně a že už, jo, už prostě pár dní a bude konec, jo, tak něco, něco takového mi to připomíná, no, taková fantazie, no, jo, že v tom Německu prostě se jich to jako asi furt drží, no, nevím, jenom si pomoct, no. ono totiž to, na to navazuje ta situace v tom Iránu, jo? Protože samozřejmě USA jsou velice nervózní a Izrael jakožto velký bratr, že tak tam není jako o čem diskutovat, tak samozřejmě to spojenectví, oni to nazývají německý mainstreamový média, protiruský spojenectví, tak je opravdu velice silný. Takže tady se nám rýsuje právě anebo probíhá víc konfliktů, řekněme globálně. Tady jsem dostal jeden pěkný e-mail, ale ten ani nemůžu odcitovat, protože je strašně zprostej. Ale to bude asi ten pan Vajíčkář. Mm-hmm. Tak. Tak. Něco nám tady dělá telefon, tak abych nezačal. Jo, dobrý. Takže jsme dostali další zprávu. Zdravím, co říkáte na vstup Finska a Švédska do NATO díky Turecku? Petr z Norska. Tak v podstatě ty jsi to, Jirkovo, komentoval. To jsme se bavili, no, na začátku, že to je jakoby strašný podvod, jo. Zase jakoby hurá zpráva, že jo, Turecko, ty jo, podporuje vstup, ale za jakou cenu, že jo? Za cenu toho, že obětovali Kurdy, za cenu toho, že Amerika dodá stíhačky F-16 Turecku. Jo, nevím, jestli je to úplně jako, jestli je to málo nebo hodně na cenu. Jo, spíš nevím, prostě hrozný. Mm-hmm. Tak a přišla další SMSka. Jak si pánové vysvětlují karalování pana Orbána v Maďarsku? Má tam ústavní většinu dlouhodobě a proč to nejde z DevČR? Děkuji vám, Michal 62. Tak, co se týče Orbána, tak
tam to podle mýho názoru, to tam souvisí i s tou mentalitou Maďarů, protože já jsem za svůj život Maďarů poznal docela dost. A Maďaři jsou, řekněme, více nacionální. A Orbán samozřejmě politicky na tuto notu velmi dobře a samozřejmě velmi správně hraje. Takže to je můj názor. Jirko, než tě nechám zareagovat, tak já zvednu telefon. Jo, jsme. Mhm. Takže dobrý večer, slyšíme dobrý se. Dobrý večer, tady zase Jirka ze Šumavy. Já zdravíme. Tak já vás poslouchal celou dobu při práci a teď mám chviličku, tak toho využiju, když tam není nával na telefon, tak vás budu chvíli otravovat. Neotravujete, my jsme rádi, že voláte. Povídejte. No, tak je to zase zajímavý, že jo, to jsou informace takový drtivý a je to těžká doba, nebo nastane těžká doba. A jak jsem říkal minule, je třeba se nějak dávat dohromady a pracovat na soběstačnosti a na takovej jako rozumnej úrovni, jako asi dřív fungovali naši prarodiče nebo dědečkové babičky, jenomže problém je ten, že ty lidi jsou teď zejčkaný a nejsou schopni si trošku to nepohodlí zkusit jako zábavu nebo jako nějaký sport nebo kurzy přežití existují prej nějaký, takže třeba jako něco takového. No, tak si myslím, že to je problém. No, no tak každopádně já se připravuju a to velmi intenzivně. Já předpokládám, že Jirka Froněk taky. No. No, takže jako... takže jako, a já vím o spoustě lidí, kteří teda se taktéž připravují, ale já nebudu do rádia říct jako kdo, co, ale no, někteří okay. se připravují opravdu hodně vehementně. Jo, prostě zásoby paliva, já nevím kolik těch, to nejsou litry, ale to jsou no v takových těch obrovských nádržích. No, no. To lepší je neříkat, no. Tak. A lidi si, ale lidi si, opravdu někteří lidé jako tu situaci berou opravdu vážně, ale je jich málo. A jsou to většinou, což je zajímavý fenomén, ale podle mě logický, většinou to jsou lidi z vesnic, jo, opravdu z malejch českých moravských vesnic. A lidi z města, prostě ty jako jsou úplně, jako ona ta voda poteče furt, ono to topení bude topit furt. No, takže nevím, no, v těch městech tam to bude asi dost dramatický, si myslím. Protože ty lidi, pardon, protože ty lidi na té vsi, tak občas zažívají nějaký problémy, nějaký výpadky energie nebo poruchy strojů a poruchy toho, co vlastně jako jim normálně jinak funguje a si říkají, no tak teď jsme to opravili, ale co až když to fungovat nebude, ne naší jako vinou, ale tím, že nám někdo něco vypne, jistič nebo kohoutek a, nebo čerpačku a podobně. Takže ty lidi přemýšlí praktičtěji. No. Přesně jak říkáte, je to o tom, že ty lidi z města jako tady k tomu moc nepřichází, protože ty furt žijou v tom blahobytu a vždycky si myslí, že ono to nějak dopadne. No. Já tady jenom připomenu, že je to zhruba týden dozadu, tak Berliner Zeitung, a mě tady dokonce leží na stole, tak psal o tom, že v zimě bude nedostatkem plynu postižený hlavně a zejména Berlín jako hlavní město. A jako důvod se tam uvádí úplně jednoduchá a logická věc. Tam totiž to nejde o to, že tam plynem vytápí přes ty plynové kotle nebo karmy
jako ty bytové jednotky, ale tam jde o to, že to dálkové topení, tak že vlastně tam je to teplo vytvářené taky díky nebo pomocí plynu. A už tam v tom Berliner Zeitung právě psali, že tohodle z toho výpadku, toho tepla, tak ten se dotkne 1 milionu bytů. 1 milionu bytů. To je neuvěřitelné množství. Takže 3 až 5 milionů třeba lidí. Takže to je... No, Berlín má oficiálně teda tuším 3,5 milionu lidí, abych nekecal. Ale ono jich je tam 100% mnohem víc, jako jo. Netěším se na to. Bude to zajímavý. No já bych sem každopádně, já jsem obyčejný člověk, takový zemědělec, řemesník a živnostník a všechno dohromady. A spíš by jsem jako než tyhle ty věci, které neovlivním, tak by jsem chtěl nějak zkusit diskutovat nebo nějak oživit zdravý rozum lidem a začít se nějak dávat dohromady na normálně legální jako formě. A napadá mě jedna věc a už jsem si ji někde ověřil a docela jako jsem proto otevřený, nadšený, a je to družstevní jako hospodaření nebo hospodaření, družstevní jako družstvo spolek fungování, že jo. No. A protože bohužel je tato forma a ten hlavně název zprofanovaný, jako zvostuzený tou minulou dobou, minulým systémem, tak moc lidí to moc rádo ani neslyší na to, že by si o tom něco zjistili. A ještě mám takovou jednu zkušenost, proto jsem k tomuhle došel, že jakmile se jako s někým chcete dát dohromady, spolčovat, a je to jenom formou nějakého kámošení a jako jo, pojď uděláme tohleto a tak jako chvíli třeba nějaké nadšení nebo nějaký sliby nebo jo. A jakmile ty lidi opravdu v tom nemají svůj finanční nebo jiný podíl. Nebo prospěch? No, jako tam je hlavní věc, no, jako oni ale nejdřív chtějí samozřejmě ten prospěch, jo. Jako to bez investic, bez práce nejde. A proto by bylo dobré jako jim to nějak, aspoň teda těm, co jsou schopni to pochopit a jak jsme se bavili minule, si to uvědomit, tak jim to znova oživit, že tahle ta forma je velice, velice jako demokratická a fungovala tady dávno před nějakým socíkem, jo, už mnohem, mnohem dřív, a v zahraničí a na západě tak funguje stále a je to ověřený způsob takhle jako společného něčeho dělání. No a má to právě spoustu výhod, že vy si tam můžete udělat ty pravidla trošku podle sebe. Ano. A lidi jsou hrozně v dnešní době takový individualisti, takový lpí hrozně ukrutně na tom svém. To je moje auto, to je, dejme tomu auto, ale jako to je moje zahrádka, to je můj domeček, to je můj byteček, jo. A neuvědomujou si, že jakmile jako přijde nějaký problém, tak ať jsou tam sami, nebo 3, nebo 5, tak ve finále jako je to pro srandu králíkům a nejsou schopni jako zabezpečit všechny funkce jako pro žití, přežití v těle těch krizových situacích. Jo. A takže nezbyde nic jiného, než pak jako se hledat navzájem, ale kdo se pak jako navzájem najde, že jo? To je
ství a na poslední chvíli, anebo z jiný jako vyčuranosti, nebo jak tomu říct. No a teďkon ty lidi si nebudou důvěřovat, budou ovšem pochybovat, podezřívat. To udělají teď, že jo, ve velkým. Ano. Závidí. No tak jaký to asi pak bude potom, jo. Takže dobrý by bylo se zamyslet nad nějakou formou dávání se dohromady, protože víc hlav, víc rozumu, víc rukou, víc schopností a hlavně jako to brát od hlavy, od té psychologie, jo. Že vlastně i ty politici a všichni, tak ty na žádný psychotesty nechodí a tadyhle obyčejní hasiči, který jsem taky dělal testy, tak ty, nebo profíci jako, tak ty musí absolvovat psychotesty, jestli jsou jako pro týmovou spolupráci, jestli respektujou nějakou autoritu, nějaký systém, nějaký pravidla, jo, jak k čemu přistupujou, jestli se hned jako před něčím nepodělají a podobné věci. A tyhle ty lidi, kteří o nás rozhodují, jako jsou soudci, jako jsou právníci, jako jsou různí úředníci, jako a jsou politici. Jo, tak ty na žádné psychotesty nechodí. A oni by je stejně jakoby očúrali, jo. Hmm. Ale jako bylo by to zajímavý takovýhle návrh udělat. A právě jak jsem mluvil minule o tom panu Koukolíkovi, on je to doktor, nějaký profesor, nebo je to zkrátka kapacita, já tyhle ty tituly neznám, neumím, takže jako se mu omlouvám, ale každopádně je to velice vážený a schopný člověk, opravdu kapacita. Mm-hmm. A přes jednoho známýho taky jakoby taky nějaký tyhletej jako bych to řekl na vaší straně, tak taky vystupoval a napsal nějakou knihu. Tak jsme se bavili a já jsem mu o něm říkal a říkám, a co na to třeba takový znáš ho, třeba pana profesora Koukolíka a to. A on říká, jo, měl jsem tu čest se s ním potkat a zeptal jsem se ho, protože nějak psal tu knihu, tak on napsal teda tři už, je to nedávno, a tak možná vám to třeba něco napoví. A tak ještě mu říkal, že se ono jako v těch letech a v této situaci to vlastně těm lidem nemá cenu říkat, protože ta drtivá většina opravdu je úplně mimo. Hmm. Takže jestli to řek, nevím, ale tohle to jsem slyšel. Tohle to jsem se dozvěděl a asi podle těch jeho výzkumů to tak je. Protože, to jsem říkal minule a budu se opakovat, něco kolem 90% je zkrátka ovce. Hmm. Z těch 10, jako si tady my povídáme, tak děláme chytrý, ale z těch 10% jenom nějaký procenta jsou schopní opravdu na to makat a dávat se dohromady a slušně podle zákona tak jednat.